prostě teda teďkom tenhle díl bude asi o tom, že nebo spíš o holkách od nás ze třídy, který já mám ráda. Je to vlastně Terka Brožová, Áďa Brožová, Ivča, Terka Šikončková, Terka Jedličková, Nikča. A to asi všechno. Od nás ze třídy máme nejradši Nikču, taky, ale jinou. A pak je tam další Ela. Taky trochu Lucku jsme to nepokořila, nepomlouvá. Pak je tam už jenom Váča. A to se ani moc neznám, to ona je spíš jako taková, ona je hodná, jako neměli do ní chodila, to se skutečně vana, tak nevím. Tak holky od nás ze třídy, proč je mám ráda? Ještě mám ráda, protože když je prostě nějaký problém, tak jí to vlastně můžu říct, tak ona to nikomu neřekne. Áďa Brožová, tak s tím mám jistotu, že taky když jí řeknu prostě své tajemství, tak to nikomu neřekne, tak to stane. Terka Šimončková je hrozně na pohodu, dá se s ní hrozně moc bavit. A je to prostě takový s ní jiný než s ostatníma holkama, protože tako je sranda. Nikča mám ji taky ráda, protože chodila k nám do třídy, mám ráda skoro všechny od nás do třídy, jako i kluky, i holky. A ta Nikča prostě taky se s ní dá bavit a všechno. A Terka Jedličková, tak to se dá taky bavit a hlavně když jí radím při angličtině slovíčka, když překládáme, tak no, tak jí radím půjčuju, takže snad jsem na nikoho nezapomněla. Jo, ještě tým mám ráda, protože s tím se to pokračovat. No, tak můžu začít jako Nikča. A nás třídy ta je trochu jinačí. Ona je taková pohodářka, ale trochu žádný. To to není vědět. Na mě, protože jsem přesně s Elou. A s tebou. Ona má ráda tebe a Elu. A vždycky já se tam na ní připlatila tebe. Já to nechci zvyklé. Já prostě jdu, s ní se bavím a Nikča prostě ví, že na mě čuní. A jak má takový výraz. Jsem takovýhle. Já i Ela jsme si to už všimli. A tak Ela se radši se nebaví, když se na u toho není moc třeba, když se Nikča stala s někým jiným baví. Protože nechce přijít o Nikču. No, další je Ela. To je moje vlastně nevlastní sestřenka. Její babička je adoptovaná, na tom tak slyšela. No, nejsou úplně sestřenky. Naše babičky byly nějak sestřenky, takže ale nějak jako geneticky se neví trochu příbuzný. No, mám jí ráda, protože se mi legrace. Tak jí radím, ale při všem. Nebo ne, při češtině ne, jsem sama, to nebyl. Ale Martinka... Češtinu dvojku. Češtinu trojku. No, mám češtinu 5. Ale to znám, že to je češtinu. Nebo to je moje jiná ráda. Ale to je jedno. Ty se mě směješ. I právě Honza. Já to jsem říkala ty. Aha. Jak je to? No, na to nevíš, jo? To je takový... No a dál. No, prostě bavím, protože jí radím a... no, prostě je dobrá, no. Akorát mě vadí třeba, že ona ti slíbí a nespí. Ona taková prostě, že ani neuznává si to kamarádku. Nebo něco jako tak nějak, že je kamarádka, ale třeba radši má týmu. Protože se říká týmku. Já to nechápu. Třeba tím se jako vidí. Jako Týna je furt jenom s Lukášem. Není vůbec s tou Elou. Já se s ní snažím být co nejvíc. Ona, ta Týna jí pomlouvá. Jako a pak se před nám šladí. Furt se spolu hádají ty dvě. Nechápu, proč jsou Týnou tak kamarádi. Týna tamhle se od ní otočí a pomlouvá jí. Nutí, aby nekamarádila s tím a s tím. Mě tak jako hnusně pomlouvá, jako jsem ta špindíra, kráva. A jak se k někomu přiblížím, tak je taky opravdu jako kráva. Takže já jsem tady ona drb, že Týna jen čepská prý vypustila drb.
Takže, protože já, že jsem kamarádi a že kamarádi zbožují nás. Takže to je největší kráva na té škole. Já jako tu týmu moc nemusím prostě. Ale jestli na to koukáš, tak má prostě ano týna má moc ráda. Prostě to docela vadí. Ano, ty třeba jak si psala na Asku, že jak tam pořád je, koho máš nejít, a kam máš a takový. Tak kamarádku, tak kámošku. A když jsem vždycky napsala Týnka, tak to mě docela našla. Taky jsem si pohádala a to napsala Týnka. Já to nechápu, jako už mi docela jako, to dám to divný. I domče. No, domče také nevidět, jak mi se Týnka. A sama jsem si nějak tam. No, další je teda ta Lucka, Smutanová. No, co říct o ní? Lucka, ona je dobrá, ale strašně pomalá. Nebo ne, ona není taková, že by se ten trh vymyslela. Ona je taková, že jak něco uslyší, tak se prostě hned v celé škole. Nebo aspoň to ví polovina třídy, která už je taky taková, že by se kecá to do vedlejší to rozkecá tamhle. Osmákům jedně si to rozkecají tamhle, druhým osmákům, který se kecá tamhle deváťákům, kdy deváťáci to vykecají Petržová a taky vykeca. Asi co? No a ví to tak vykecaá škola, že? Takže já je to právě, proto třeba Luci, když se koukáš, jsou kamarádi Luci, protože ví, že prostě ty jak něco řekne, takže kámoš je to celá škola. No a Valča, jak jsem řekla, Valča to jeho moc neznám. No Valča, Valča na první pohled vypadá jak... A když otevře hubu, tak se to něco. Taky mám trochu ráda Janču, jak jsem to měla Nela, ale Janí, to je strašně hodná holka, ale mě vadí třeba jde a mě baví se třeba o koní. Ty máš koně a že má tam malý zubák a tak. Můj sen, já mám 3 sny, já vám říkat nebudu, třeba říkat nebudu, a řeknu vám jenom jeden. Vždycky jsem už od malinka, jsem si vždycky, když se narozenám, přála koně. Aspoň toho malého falabelu, který je pomalu velké jak kudy dospělosti, jak doslova. To je jako falabela, to takovýhle koník. Takovýhle koník, prostě má to metry na nejvíc. To je žibátko, metr má na dospělý falabela má... Takže takhle nějak, prostě. No metr, ano, prostě metr, no. Dospělý má do výšky metr, jo, takže to je opravdu... I takový to mi nestačí. Ano, radši bych nějakého toho moci plnokrevníka, to je jedno. A mě docela vadí, ani docela si jdeš a říkáš, mám tamhle koně, anebo jak třeba přijdeš a začneš do mě mátnout, tak dále si do mě prst. Tak vadí. A já stojím, držím se učivo, čekám na učitelku a ty jako z mě přijdeš a takhle. A to takhle jako to je docela tak příjemně, jako si mám... Jo, ještě jedna, to je půjčí. Ne, jako si to takhle. Nic. Jako takhle prostě to vadí. A nebo jak to má i Ela, jakože já mám po Ele tady jízdy, a on takhle vezme a štípají. Já tady normálně jízduji, někde. Takhle to normálně mají jízdičky, to vždycky jde a to mám za prvé, jo. Takže na příští díl nevím, o čem bude. No, to není o čem mluvit. Já bych dala díl, to jsem se zkusila. Taky? Tak příští díl bude o cirkusu a za 5 minut.